Blíží se konec roku a s ním začíná keynote i herní nabídka, která v listopadu obsahuje hned několik těžkých vah, ale i méně známých her, které by ovšem bylo škoda minout. Jaké to jsou? Pojďme se společně podívat na ty nejzajímavější hry vycházející letos v listopadu. I když by číslovka v názvu mohla naznačovat, že Farming Simulator stejně jako některé sportovní série dostává nový díl každý rok, opak je pravdou. Poslední velký Farming měl číslovku 22, zatímco ten předchozí s 23 v názvu vyšel jen na mobily a Switch. Ten úplně nejnovější, Farming Simulator 25, se tak konečně vrací na PC a velké konzole, a to s novou porcí obsahu. Nejzásadnějšími novinkami jsou nová prostředí. Pustit se do agropodnikání nebo si jen v klidu obdělávat své políčko budeme moci v Asii, Severní Americe nebo Střední Evropě. Od toho se bude pochopitelně odvíjet také nabídka plodin a zvířat. V Asii si například budete moci zasázet dvě nové odrůdy rýže, jinde třeba nové varianty špenátu. Z hospodářských zvířat pak můžete v maštali přivítat třeba vodní buvoly. Slibně zní i dynamické změny počasí nebo vylepšené fyzikální modely. Třeba půdy, která by se měla pod koly těžkého traktoru ještě realističtěji deformovat. Na pole vyjíždíme 12. listopadu s českými titulky. Na PC, PlayStation 5 a Xboxu Series XS. Dánský kostičkový fenomén jménem LEGO už přinesl do herního světa řadu populárních značek. Od Hvězdných válek přes Harryho Pottera, Indiana Jonese, Pána prstenů až po Jurský park. V listopadu se ovšem připravuje na výlet do míst, kde to nikdo nečekal, tedy do PlayStationového světa Horizon v titulu s podnázvem Adventures, kde naplno rozjede svůj humorně akční pohled. Hrdinka Aloy a její přátelé tak zažijí klasickou kostičkovou zábavu, v níž se spojí skákačkové a akční pasáže, rozbíjení všeho možného na dohled, výměny kostýmu, přičemž se objeví Sackboy nebo Ratchet a samozřejmě spousta šíleností. V tomto případě stavba vlastní vesničky, která klidně může vypadat jako Luna Park. Hlavní devízou je u LEGO her možnost kooperace a ani o tu v LEGO Horizon Adventures nepřijdete. S Aloy v kostičkové verzi se setkáme od 14. listopadu na PC, PlayStation 5 a Switchi s českými titulky. Dnes již kultovní třetí díl série Metal Gear Solid pod titulem Snake Eater se vrací na naše herní zařízení v moderní předělávce. Ta by se z hlediska hratelnosti a příběhu měla věrně držet předlohy. Opět tedy prožijeme napínavou misi tajného agenta s kódovým označením Naked Snake, který se v roce 1964 vydává na nepřátelské území zachránit raketového inženýra Sokolova. Metal Gear Solid Delta Snake Eater, jak zní celé jméno tohoto remakeu, by měl představit původní příběh v prakticky nezměněné podobě. Prezentovat jej ale bude v naopak současném vizuálu běžícím na engineu Unreal 5. Samozřejmě se dočkáme i nějaké částečné modernizace herních mechanismů. Remakey jsou ale věc svízelná. Co skvěle fungovalo před lety, nemusí nutně fungovat i dnes. Tak uvidíme, jak to dopadne v případě Snake Eatera, který ještě ani nemá pevně stanovené datum vydání. Autoři nicméně slibují vydání ještě v listopadu, a to na PC, PlayStation 5 a Xboxu Series XS. Sorry, I'm late. Metro 4 je sice oficiálně ve vývoji, jeho vydání ale zatím v nedohlednu, a tak musíme vzít za vděk alespoň VR odbočkou Metro Awakening. Nevypadá to ale, že by mělo jít o nějaký rychlokvašek. Stejně jako v případě hlavních dílů se na příběhu podílí sám autor knižní předlohy Dmitrij Glukovský, přičemž na vývoj dohlíží přímo vývojáři ze studia 4A Games, tedy tvůrci hlavní série. Tvrzení autorů, že Metro je pro virtuální realitu jako stvořené, nelze brát díky záběrům z hraní na lehkou váhu. Stísněné prostředí moskevského metra, plížení ve stínech či intenzivní přestřelky, kde se počítá každá vystřelená kulka, totiž alespoň podle traileru jsou skutečně jako stvořené pro VR prostředí.
Po Metro Exodus v otevřeném světě může jít navíc pro fanoušky série o vítaný návrat ke kořenům s inovativními VR prvky. Nasadit na hlavu plynovou masku budeme moci 7. listopadu na PSVR 2, MetaQuest 2 a 3 a PC VR headsetech. Fascinující svět hmyzu, respektive mravenců, neobvykle zpracoval ve své realistické sci-fi trilogii francouzský novinář a spisovatel Bernard Werber. Jeho bestsellery si vzalo studio Tower 5 jako inspiraci pro svou strategii Empire of the Ants. V ní se, v pohledu z třetí osoby našeho řadového mravence, postavíme do čela svého společenství a pokusíme se mu vydobít právoplatné místo v přírodě. Čeká nás tak průzkum okolí, správa základny a tvorba armády z různých druhů mravenčích válečníků a jiných hmyzích spojenců, s nimiž se pustíme do nelítostných teritoriálních bojů. Empire of the Ants ale zaujme i nádhernou fotorealistickou grafikou. Na jedné straně vás budou ohromovat masy hmyzích tvorů a jejich miniaturní svět a na druhé straně budete z husí kůží zdrhat pod stůl, když na vás vyskočí pavouk obřích rozměrů. Jak se ale říká, kdo se bojí, nesmí do lesa. Tam můžete vyrazit od 7. listopadu na PC, PlayStation 5 a Xboxu Series XS. Restart slavné série Microsoft Flight Simulator v područí francouzského studia Asobo se v roce 2020 stal zjevením, tedy aspoň pro fanoušky létání. Od té doby vývojáři neustále pracují na vylepšování fyziky, upravují města celého světa ručně vytvořenými modely a dodávají další obsah, jako třeba ornitoptéru z Duny. To jim ale nestačí, protože se rozhodli, že ze svého simulátoru udělají více tradiční hru. Na perfektně fungující základ totiž naroubují profese. Díky tomu se můžete stát dopravcem, záchranářem, hasičem nebo třeba pilotem práškovacího letadla. Kdo tedy opustil původní Flight Simulator po tom, co procestoval celý svět a zhora se podíval na rodný dům, může najít v digitální aviatice nový smysl. Vzhůru do oblak se vydáme na PC, Xboxu Series XS a Game Passu od 19. listopadu. Tvůrce legendárního Silent Hillu Keishiro Toyama se tento měsíc pokusí o návrat k hororovému žánru s prvotinou svého nově založeného studia Bokeh Game. Akční adventura Slitherhead nás plánuje vyděsit a znechutit designem parazitických zrůd, titulárních Slitherheads. Podle dostupných ukázek se také zdá, že se můžeme těšit i na správně hutnou atmosféru, které ještě přidá na kvalitě soundtrack od skladatelské kapacity Akiry Yamaoku, autora hudby právě pro zmiňovaný Silent Hill. Toyama má však v rukávu ještě jeden trik, který může ze Slitherhead udělat další hororový hit, a tím je originální hratelnost. V roli entity Hyoki, zbavené paměti i fyzična, zde totiž jako zbraně proti Slitherheads využijeme samotné obyvatele čínské metropole Kowloon. Jejich tělesné schránky hlavnímu hrdinovi propůjčí unikátní schopnosti, útokům nepřátel však nedokážou odolávat věčně. V případě potřeby tak lze části těla hostitele a jeho krev proměnit ve zbraně nebo jej zcela vyměnit. Slitherhead rozhodně nebude stereotypním herním zážitkem. Naší jedinou obavou je však plynulost gameplaye, který v trailerech působil poměrně těžkopádně. Slitherhead vyjde 8. listopadu na PC, konzole PlayStation a Xbox Series XS. Diablovky neboli akční RPGčka, kde kosíte nepřátele po tisících, baví miliony hráčů po celém světě už téměř 3 dekády. I přes takto dlouhou existenci se ale jejich hratelnost příliš neposunula. Ambice rozvířit tyto stojaté vody má druhý díl Path of Exile. Ten představuje systém, kde má téměř každá schopnost nějakou pohybovou složku, díky čemuž se vaše postava nemusí útoků zastavovat a souboj je tak plynulejší a výrazně dynamičtější. Současně se tím ale zvedá náročnost v ovládání, kdy musíte zvlášť ovládat pohyb a míření vaší postavy. To nemusí sednout každému, a tak zřejmě proto plánují autoři i nadále podporovat také první díl, přičemž budou kosmetické předměty sdíleny napříč oběma hrami. Dále pak Path of Exile 2 nabídne 12 unikátních povolání, zjednodušený systém sestavování schopností pomocí gemů, dvojí specializaci a mnoho dalšího.
Zda tyto novinky padnou na úrodnou půdu, zjistíme od 15. listopadu, kdy vychází Path of Exile 2 v předběžném přístupu. Opět jako free-to-play titul, a to na PC, PlayStation 5 a Xbox Series XS. Yes. I am ready. Ne nadarmo se o Disneylandu mluví jako o nejšťastnějším místu na světě. Zábavní parky prostě miluje snad každý, a tak jsou videohry, kde se jejich tvorbou a správou zabýváte, mezi hráči stále populární. Pokračování úspěšného Planet Coasteru nyní posouvá hranice horských dráh, kolotočů a dalších atrakcí a propojuje se světem vodních radovánek, tedy bazénů a tobogánů. Ostřílení parkoví tvůrci ze studia Frontier Developments kromě toho přináší nové nástroje pro detailní úpravy společně s širokou škálou designových a tematických kulis, a tak se můžeme skutečně kreativně vyřádit. Další novinkou je pak možnost hrát sandboxový mod v asynchronním multiplayeru, kdy se s přáteli na tvorbě parku střídáte. No a nakonec nebude chybět ani oblíbený Frontier Workshop, kde můžete své výtvory pohodlně sdílet s ostatními hráči. Planet Coaster 2 vychází 6. listopadu na PC, PlayStation 5 a Xbox Series XS. Po letech čekání a několika odkladech je to, zdá se, skutečně tady. Sebevědomím totiž nehýří jen vývojáři, ale snad vůbec poprvé také novináři, kteří si mohli hru vyzkoušet. Ukrajinské studio GSC Game World totiž ve svých pražských kancelářích, kam se v roce 2022 po ruské invazi přestěhovalo, v říjnu ukázalo nejnovější verzi hry a dojmy z hraní většinou nešetří chválou. Kdybychom je měli shrnout, je to ten starý dobrý Stalker se svou atmosférou i vysokou obtížností, ale v nádherném novém kabátku. Tedy ano, skutečně to vypadá, že Stalker 2 Heart of Chernobyl konečně vyjde. Opět se podíváme do zóny kolem vybuchlé černobylské elektrárny a byť zatím nevíme jak přesně, hra naváže na předchozí a nutno dodat legendární Shadow of Chernobyl. Obrovský herní svět, který je zčásti vymodelovaný podle skutečnosti. Větvení příběhu a 4 rozdílné konce, RPG systém namíchaný s akční střívečkou nebo třeba české titulky. To jsou hlavní lákadla Heart v Černobyl vycházejícího 20. listopadu na PC, Xboxu Series XS a v Game Passu. Oh, shit's gonna go down at the institute. Tak to byly ty nejzajímavější hry vycházející letos v listopadu. Nezapomeňte ještě mrknout na náš listopadový indie koutek, který vychází za pár dní. A pokud se vám video líbilo a nechcete přijít o další naši tvorbu, budeme rádi za váš like a odběr kanálu.